Zveme vás do Farmaparku Soběhrdy. Těší se na vás velbloudi, kozy, lamy a dalších 250 zvířátek z 5 kontinentů. Užijte si plno zábavy na velkých trampolínách, farmadžípech, tubingové dráze, plovoucích kruzích a prolézačkách. Všechny atrakce máte v ceně vstupného. Občerstvení najdete po celém areálu. Na své si přijdou milovníci masa, brambor, českých poctivých jídel, ale také zmrzlin a výborných palačinek. Farmapark Soběhrdy se nachází ve středočeském kraji jen 30 km od Prahy směrem na Benešov. Vstupenky zakoupíte na pokladnách nebo webu farmapark.eu. Aktuální informace najdete na Facebooku a Instagramu.